Začátek února 1945 v zemském hlavním městě Brně je podivně ponurý, jako zlověstné ticho před bouří. Německé okupanty začíná svírat strach z dalšího možného drtivého náletu amerických bombardérů, z rychle se blížící fronty a také z českých odbojářů a partizánů, kteří stupňují svou aktivitu. Přesto se německé moci daří vcelku úspěšně do poslední chvíle udržet v protektorátu pořádek a trvalé zdání neodvratně se blížícího konečného vítězství. Ulicemi jezdí auta a tramvaje, lidé spěchají za svými pracovními povinnostmi, na periferii města se ještě stále sportuje. Německá nacistická mašinérie a brněnský zbrojní průmysl budou fungovat až do konce války. Schon. Je 7. únor a čtvrt hodiny před 8. večerní opouští nacistický důstojník SS Hauptsturmführer August Gelzer kancelář a společně se svojí ženou se oba vydávají na cestu k domovu. Jungs, was ist denn los? Zu spät. Sofort nach Hause, aber schnell. Los, los! Procházejí večerním protektorátním Brnem, kde nezní žádné kostelní zvony. Není slyšet hudbu ani jiné lidské zvuky a vše tone ve tmě z důvodu nařízení o povinném zatemnění. Kdo by si povšiml dvou mladých mužů, kteří nenápadně začali sledovat nacistu v uniformě? Hände hoch! Auf! Was ist denn los? Atentát. Téměř podobný jako na zastupujícího říšského protektora a generála policie SS Obergruppenführera Reinharda Heydricha v Praze v květnu roku 1942. Zraněný důstojník na chodbě domu v náručí manželky omdlévá. Záchranná služba přijíždí až po dvou hodinách. SS-man umírá během noci na operačním sále nemocnice na Žlutém kopci. Akce se odehrála v Nerudově ulici, která spojuje Kounicovu s Veveří, a dva mladí atentátníci Vladimír Blaška a Alois Bauer byli členy levicové odbojové skupiny Předvoj. Cílem útoku se stal 38-letý německý důstojník SS Hauptsturmführer August Gelzer. Oba atentátníci beze stopy zmizeli. Co si přejete, pánové? Geheimestát, policajt. Stala se tady vražda. No dovolte, puste mě! Ze čtyř úspěšných útoků na hodnostáře SS v zemích okupované Evropy jsme vlastně na prvním místě samozřejmě útok na Reinharda Heydricha. Druhé místo pomyslné má komisař Kube v Minsku, třetí Franz Kučera ve Varšavě a na čtvrtém místě je útok tady v Brně na kapitána SS. Atentát na Gelzera je určitě významnou záležitostí, protože on byl vlastně hodnostně druhým nejvyšším SSákem po Heydrichovi, který byl zlikvidován příslušníky domácího odboje v protektorátu. No a navíc já bych to považoval asi za nejvýznamnější akt odbojářů přímo provedený v Brně během druhé světové války, protože nic významnějšího, co by přímo se odehrálo v ulicích Brna, mě nenapadá. Domnívám se, že nechybělo mnoho a Blažka s Bauerem měli hodně našlápnuto k tomu stát se legendami našeho odboje. Než ale začneme rozkrývat značně spletité okolnosti činu obou atentátníků,
Vraťme se na chvíli do času začátku války v Brně, abychom lépe pochopili, jaké důvody přivedly mnoho mladých lidí do řad odbojářů a nakonec i k tak riskantnímu činu, jakým atentát bezesporu je. Brno ve vztahu k německému etniku mělo velmi specifické postavení mezi ostatními českými a moravskými městy. Vnitřní Brno na počátku války mělo 146 tisíc obyvatel, z toho 95 tisíc Čechů a 42 tisíc Němců. Bylo tedy v jistém slova smyslu jakýmisi vnitřními Sudety. V období druhé republiky oni si potom začínají víc troufat, dokonce tady zakládají takové polovojenské oddíly Volksdeutsche Mannschaft, což bylo něco jako ty Hitlerovy SA. No a graduje to v březnu 1939, kdy ti brněnští Němci uspořádají řadu demonstrací, provokací a vlastně už v noci ze 14. na 15. březen, kdy už se vědělo, že dojde tedy k okupaci zbytku českých zemí, tak vlastně brněnští Němci sami ty jejich bojůvky zabrali radnici, budovu rozhlasu, poštu, hlavní nádraží a ty nejvýznamnější budovy. Takže vlastně Brno nebylo ani okupováno, ale když sem přichází německá armáda dopoledne 15. března, tak ti brněnští Němci už všechny ty klíčové objekty mají pod kontrolou. A bohužel teda podařilo se získat i nedotčenou kartotéku České státní policie se všemi materiály, které tam byly, o komunistech, o sociálních demokratech, o německých emigrantech, takže tohle samozřejmě gestapu potom velice usnadnilo situaci. Dobrý den, doktor Bubák, jak vám můžu pomoci? Přišel jsem převzít policejní archiv. Můžu vidět vaše pověření? Pověření? Toto je moje povolení. Geheimestaatspolizei. Jak byste si to představoval? Seznam členů komunistické strany na Brňansku. Tím začneme. Pokusím se je najít. I když byli někteří z českých policistů gestapem následně obviněni ze zničení spisů a sabotáže, přesto mohla německá tajná policie na základě torza získaných dokumentů okamžitě začít se zatýkáním. Zbláznil jste se? Děláte si ze mě legraci? Ne, to jsou veškeré dokumenty, které vám můžu poskytnout. V tom případě půjdete se mnou. Tyto změny ve městě obzvláště citlivě prožívali mladí lidé. Vedle atentátníků Bauera a Blažky byl jedním z nich tehdy sotva 17-letý student, později básník, spisovatel a překladatel Vojtěch Jestřáb, který své vzpomínky zaznamenal v knihách Brno můj Amarkord a Hmatat až k nahotě, kde na zapomenutý brněnský atentát po mnoha letech opět upozornil. Brno bylo v tom čase rušným hemžištěm umělé průmyslové prosperity hnané vpřed dynami války. Vzpomínám na hotely předspané papaláši z velkých německých koncernů. Rychle plánovali a okamžitě stavěli. Pracovalo se usilovně na výstavbě nových velkých kolosů vojenského průmyslu. V polích mezi Juliánovem a Líšní vyrůstaly tovární haly a stejně horečně se stavělo v Kuřimi. Příchozí z Reichu nebyli sice tak afektovaně nacionalističtí jako většina Němců místních. Byli to lidé až šedivě civilní a navenek slušní, ale šli naprosto tvrdě za svými cíly. Příslušníci gestapa vlastně už se objevují v Brně hned ráno 15. března 1939. Je to takzvané operační komando číslo 6, které mělo jakoby dvě složky. Zhruba 70 až 80 gestapáků přijelo z Vídně. No a asi 30 gestapáků přijelo ze Stuttgartu. Takže máme tady vlastně už 15. března stovku lidí, kteří okamžitě začínají zatýkat. Zejména tedy německé uprchlíky, na které měli spadeno, to byli komunisti většinou nebo levicově orientovaní lidé. No a potom jsou zatýkáni čeští komunisté, sociální demokrati, židé a tak dál. Brně.
vídeňské gestapo bylo specifické tím, že se nejednalo tedy o gestapáky, takové ty trapné, hloupé, kožené, jak je známe z poválečných filmů. Někteří příslušníci brněnského gestapa, třeba Erich Levíček nebo Emil Seitz nebo Hans Golda, pocházeli ze smíšených česko-německých manželství a mistrně, téměř perfektně, tedy ovládali oba jazyky bez přízvuku. Samozřejmě pro ně bylo poměrně snadné pronikat do odbojových struktur. Jedna beznaděj stíhala druhou. Nikdy nebyly pocity rodné země a rodného města úzkostnější, tíživější a ponuřejší. Kdo cítil v Brně česky a lidsky, byl zdeptán psychickým astmatem. Ze strašné kádě tehdejšího času vystupovaly dusivé a jedovaté páry. Na pořadí dne se dostávalo slovo gestapo. Krtek Strach začal své dílo. Po přestěhování sídla řídící úřadovny gestapa do areálu uzavřené právnické fakulty Masarykovy univerzity v prosinci 1940 se stala tato velkorysá budova jedním z nejobávanějších míst v Brně. Němečtí tajní policisté si některé z místností upravili podle svého vkusu. Jeden ze salonků se proměnil v kantýnu důstojníků SS. Nacisté si ji vyzdobili nejen barem obloženým rozřezanou makasarovou stěnou z vily Tugendhat, ale také freskovými obrazy z germánské mytologie s tématem Reje čarodějnic. Provedení výmalby bylo přikázáno vězněným českým umělcům, kteří na ní vypodobnili a skarikovali tehdejší nejvyšší představitele brněnského gestapa. Německá státní policie, tajná státní policie v Brně je rozhodně velký fenomén. Využívá kromě brutálních metod takovou drobnou psychologickou a títěnou práci. Zatýkací akce gestapa probíhaly už od prosince 1939 do června 1940. Pod vedením kriminálního rady gestapa Oty Kozlovského bylo zatčeno 1310 osob. Velice bohužel tedy účinná byla takzvaná volavčí síť, což byla skupina lidí jednak bývalých odbojářů, kterým tedy gestapo pohrozilo, buď budeš spolupracovat, nebo tě popravíme, zlikvidujeme tvoji rodinu. Pořád až do konce války je to prostě nebezpečný faktor, který samozřejmě potom nabírá další formy, ať už to jsou ty takzvané Gegenbandy, kdy ruský mluvící osoby jsou používány jako provokatérské skupiny partizánské, které mají získat důvěru obyvatel někde a pak jsou ti obyvatelé masakrováni, zatýkáni a podobně. Do odboje vstupovalo postupně stále více mladých lidí, mnoho z nich levicově orientovaných. S nimi sympatizoval i mladý Vojtěch Jestřáb, který byl vtažen hned na počátku války do ilegálního komunistického svazu mladé generace. Ještě v polovině roku 1939 jsem se do krve hádal o věc komunismu. Prý společenské bohatství poteče zcela neomezeným proudem. Nesmysl. Každému se prý dostane podle jeho potřeb. Keci. Ač jsem sebevíce odmítal teze zjednodušeného stalinistického komunismu, zůstával jsem nadále přesvědčeným socialistou. Pak se mě jednou spolužačka Kateřina Haftlová zeptala, jestli jsem schopen na sebe vzít riziko členství v ilegální organizaci. Kaťo? Ahoj. Ahoj. Co se děje? Chtěla jsem ti něco říct, ale je to tajný. Dobře. Založili jsme organizaci komunistickou. Ilegální. Něco takového jsem si myslel. No a já si myslím, že by si s námi měl spolupracovat. Vážně? Mhm. To bych moc rád. Kateřina Haftlová byla zatčena už v květnu 1941. Jako židovku ji po odpykání části tříletého trestu káznice čekal transport do Osvětimi, kde zahynula. Vojtěch Jestřáb však gestapu unikl
a v ilegální činnosti dále pokračoval. Mládežnický odboj tady máme vlastně od začátku války. Jsou to organizace typu Národní hnutí pracující mládeže nebo Hnutí slovanské domoviny. Musíme si uvědomit, že to jsou kluci v uvozovkách 18, 19, maximálně 20 let, jsou to ještě třeba studenti. Odbojová skupina Předvoj vznikla v Praze, jednalo se o studenty Vančurova gymnázia, sdružení kolem Evangelické církevní obce na Smíchově. V roce 1943 byl do brněnské zbrojovky přeložen Vlastimil Kluna, to byl původně člen pražského Předvoje, který si uchoval kontakty na Prahu a v Brně založil tedy svoji, můžeme říct, pobočku nebo odbočku odbojové skupiny Předvoj. Na Předvoji je úžasné, že se jednalo o hnutí mladých. Vznikl výlučně zdola, bez přispění komunistických aparátčíků a jeho členové se tak stali komunisty, aniž by de facto poznali stranu jako takovou. Josef Solař říkal, byli jsme skutečně saloní bolševici, tedy tak, jak říkal Goebbels, a stali jsme se komunisty z přesvědčení, nikoli z materiální nouze. V čem spočívala odbojová činnost Předvoje? Z praktického hlediska se do velké míry jednalo o tisk a kolportáž časopisu. 8 čísel měsíčníku Předvoj, první v nákladu 100 výtisků, druhé 500 a další již 1500 výtisků. Brněnská frakce Předvoje vydávala ilegální časopisy Nástup a Boj o zítřek. Díky promyšlené distribuci četlo každé číslo až 1000 lidí. Široká škála aktivit skupiny směřovala od rozšiřování členské základny, roznášení protestních letáků a šíření šeptané propagandy až po distribuci ilegálních časopisů a drobné sabotáže. Předvoj však disponoval i vlastním zpravodajským odborem a konečným cílem činnosti skupiny mělo být ozbrojené povstání proti okupantům, provedené jejím braným referátem, který nesl název Národní revoluční armáda. Počátkem roku 1944 mě Vladimír Lenz se slavnostním dojetím přijal do ilegální organizace Předvoj. Tak jako přijímá převor novice. A hned mi předal ke kolportování ilegální časopis. Buď zdrav. Nazdar. Co děláš? Rediguju článek. Víš, co se ti líbil. Aha, a máš už nachystaný blány? Ano, přichystal jsem je včera večer. Tak můžeme jít na to. Jdeme. Svou úlohu ilegálníka jsem bral jako nejvyšší čest a poslání. Činnost v Předvoji mě do sebe postupně vtáhla jako vývěva a rychle ze mě učinila někoho jiného, než jsem byl předtím. Rozšiřoval jsem zvláštní misionáře organizační síť o spolehlivé mládence z průmyslovky a klopotně smolil politické proklamace pro časopis. Musíme ty letáky dostat do celého Brna. Víš, hlavně český části, Husovice, Maloměřice, Královopole. Já mám dva dobré kontakty na zbrojovce a mluvíme i s nádražáky. To je skvělý. Ze Sokolského odboje už toho moc nezůstalo, ale pořád tam nějaký kontakty mám. Dobře, dokázal bys se s nima spojit? Určitě jo. Dobře. Potravinové lístky na mlíko a na maso. Kde je tátovi? Děkujem. Určitě se nedá říct, že by ty poslední měsíce v letech 44 a 45 gestapo a další nacistické bezpečnostní složky byly nějak měkčí, nebo už prostě, jak se říká, hodili flintu do žita. Naopak, ta jejich zuřivost, dá se říct, se stupňovala. Ono to má souvislost určitě i s tím, že Brno vlastně se stalo terčem prvních náletů amerických bombardérů v srpnu, potom v listopadu velký nálet, v prosinci ty útoky. Takže vlastně ta válka už se toho Brna přímo začíná dotýkat. Do Brna začínají ustupovat i gestapáci z východu, z těch oblastí, co už dobila Rudá armáda. Jo, čili to je vlastně nový element, který jakoby nedobrovolně posiluje ty brněnské gestapáky a nacistické bezpečnostní složky. No a navíc v Kounicových kolejích se začínají hromadit vězni, protože s nárůstem partizánské činnosti na Moravě ti gestapáci zatkli stovky lidí, tady třeba v oblasti Tišnovska, Boskovicka, na Drhanské vrchovině. Všecko to směřuje do Kounicových kolejí a tam už
není k hnutí. Takže od ledna 1945 na základě takzvaného zvláštního zacházení Sonderbehandlung, což je vlastně poprava bez soudu, jenom se schválením Karla Hermana Franka, jakožto nejvyššího nacistického bezpečnostního činitele v protektorátu, probíhá vlastně vlna exekucí tady těch lidí přímo v Kounicových kolejích, minimálně 120 poprav od ledna do dubna 1945. Po celé Vánoce jsem cítil za zády supy výdech gestapa. Mezi Štědrým dnem a Silvestrem vybouchly další dva naši lidé. Ke všemu jeden byl z doprovodu už jasného konfidenta. Ten si jistě přečetl u nás na dveřích jmenovku. Nesměl jsem váhat ani hodinu. Začal jsem fofrem balit kufr Vulkán, ale tatínek věděl své. Vojto, ta vaše činnost praskla, co? Kam půjdeš? Neboj se, tati. Organizace má svý ukryty. Co řekneš mamince? Neboj, něco si vymyslím. Dobře, díky. Předvoj měl v Brně v roce 1945 na jaře asi 150 členů. A takové centrum předvoje vzniklo přímo v domě inženýra architekta Vladimíra Tišnovského. Vladimír Tišnovský vysílal své muže k tomu, aby tvořili mapové podklady, k tomu, aby roznášeli ilegální tiskoviny, aby vykonávali zpravodajskou činnost, aby prováděli různé drobné sabotáže. A dokonce odbojáři vzpomínali, že se jim podařilo vytvořit plán opevnění města Brna, který byl předán přímo štábu Rudé armády. Bylo to proto, že hodně členů předvoje se účastnilo zákopových prací a naopak předvoj vlastně zpočátku bránil, říkal, nechoďte tam, protože spolupracujete s okupanty. Nakonec pak bylo zjištěno, že je to poměrně výhodné, protože je možné při kopání těch zákopů zjistit leco zajímavého, co by se pro odboj dalo využít. Února 1945 zasadili dva mladí atentátníci v Nerudově ulici německé okupační moci tvrdý úder. Také oni byli členové předvoje. Atentátníci jsou dva mladí hoši, Alois Bauer, Vladimír Blaška. Z hodokoností oba jsou z Olešnice na Moravě původem, jsou to bratranci. Zajímavější z té dvojice je samozřejmě Vladimír Blaška, který má za sebou opravdu zajímavou, pozoruhodnou odbojovou činnost, můžeme říct, protože byť je vyučený obchodní příručí, tak potom na začátku války byl nasazen na práci do Německa, kde se dopustil sabotáže, byl za to vězněn. A potom byl poslán na totální nasazení na Slovensko, kde ho zastihlo vypuknutí povstání, do kterého se aktivně účastní, kde vlastně získá svůj odbojový pseudonym poručík Poruba, na kterém si velice zakládá a používá ho. Po potlačení povstání v prosinci 1944 se vrací do Brna. A stejně jako Gabčík s Kubišem, ani Vladimír Blaška nebyl žádným amatérem a byl připraven a schopen plnit rozkazy, na které by se většina odbojářů neodvážila ani pomyslet. Bauer s Blaškou se stali členy předvoje začátkem února 1945 a tehdy se poprvé setkali s jedním z vedoucích skupiny, inženýrem architektem Vladimírem Tišnovským. Ten měl v odbojové skupině jako bývalý záložní důstojník a velitel jejího braného referátu na starosti jak vojenské záležitosti, tak i realizaci přísně utajovaných protikonfidentských opatření. Vladimír Blaška Vladimíra Tišnovského zaujal, protože to byl odvážný voják s bojovými zkušenostmi a řekl, že společně s odbojářem Oldřichem Vojtou a Aloisem Bauerem vytvoří z těchto tří odbojářů takzvanou údernou skupinu, kterou chtěl využít v rámci protikonfidentských opatření, které předvoj plánoval. Mělo se tedy jednat o likvidace příslušníků gestapa či o konfidenty nebo příslušníky SS. Ahoj. Nazdar. Dívej se, co posílá Kořán. Ne,
Chceš vyhodit do vzduchu celou ulici. Ještě tady mám tohle. Musíme být nenápadní. Jo, tak. Tady je jeho fotka. Počkej, ale to nejde úplně dobře vidět. Poznáme, ne? Vždyť to je Hauptstenführer. No dobře. Jdeš do toho se mnou? Samolitr. Němec August Gelzer, na nějž atentátníci zaútočili, byl příslušníkem všeobecných SS v hodnosti Hauptsturmführera a nepředstavoval přímo prototyp vraha od psacího stolu. Byl původní profesí bankovní úředník a po celou svoji kariéru působil jako účetní a personální referent v různých štábech SS, kde prý vzorně plnil své povinnosti. Na rozdíl od Heydricha se tak jednalo o řadového a nepříliš důležitého nacistu, jenž se stal souhrou nejrůznějších okolností po Heydrichovi, druhým nejvyšším zástupcem nacistické okupační moci, na něhož byl za dobu trvání protektorátu vykonán úspěšný atentát. Bezprostředně po atentátu se na místo činu dostavili příslušníci německé kriminální policie, stejně tak jako příslušníci brněnského gestapa. Místo činu uzavřeli, provedli ohledání a po krátké poradě nařídili v celé Nerudově ulici zuřivou noční pátrací razii. Děje mi stát policajt. Prohlídka! Gestapo především nechtělo zveřejňovat, že došlo k útoku přímo v centru Brna na vysokého představitele bezpečnostního aparátu. Přece jenom už jsme v únoru 1945, jo, čili fronta se začíná blížit, takže oni určitě nechtěli vyhrocovat situaci a snažili se nějakým způsobem nějakoby omezit ty odbojové aktivity. To není vlastně záležitost jenom Brna, kde probíhají v březnu 1945 velké razie, které vlastně ten předvoj zlikvidovali, ale velké razie probíhají zároveň v Praze, kde jsou zatýkáni komunističtí odbojáři po desítkách, čili ten nacistický bezpečnostní aparát se snaží v tom bezprostředním zázemí vlastně zachovat klid, aby tady fungoval zbrojní průmysl, protože protektorát je tehdy poslední vlastně významnou základnou nacistického Německa, kde to pořád běží. Brněnská zbrojovka pořád pracovala, plzeňská škodovka taky. Čili oni nepotřebují prostě rozvěřovat nějaké informace o odbojářských činech, ale naopak. A to je okamžik, kdy se příběh obou atentátníků Alojze Bauera a Vladimíra Blašky protíná s osudem studenta Vojtěcha Jestřába. Toho totiž Němci zatknou při náhodné kontrole na ulici. V tašce má pistoli a granáty. Jeho výslech byl klasickou ukázkou systému, jak se v kancelářích brněnského gestapa se zadrženými zacházelo. U psacího stolu seděl štíhlý muž s inteligentní a sympatickou tváří. Komisař gestapa Mondorf. Vše na něm bylo střízlivě elegantní. Tohle jsme u tebe našli. Dobře víš, co to pro tebe znamená. Prý jsi chtěl studovat. Po válce bych rád studoval filozofii. Filozofii? Tu jsem studoval taky. Znáš Kanta? Částečně. Spíš jsem se zabýval Hegelem. Hegel, marxisti. Liby Jestřáb, podívej. Působíš na mne dojmem mladého, inteligentního muže. Mejna! S kým jsi spolupracoval? Začal jsem ze sebe ochotně sypat jména všech, kteří už byli zatčeni,
a takticky přidal tři jména, kteří zatčení nebyli, ale dávno nebydleli na svých adresách. Co to na nás zkoušíš? Ti už jsou dávno zatčení. Co Blažku? Toho jste znal? Ne. Při tom jménu mě přeběhl mráz po zádech. Nešťastnému Blažkovi, který zastřelil Hauptsturmführera v Nerudově ulici, jsem se ve svém výčtu vyhnul jako čert kříži. Znát se s Blažkou znamenalo znát se s člověkem, kterého tu všichni bez rozdílu museli divoce nenávidět. Já už jsem vám všechno řekl. Něco si pověděl, ale mnohem víc si toho zamlčel. Pánové, máte tady práci. Vstávej! Vstávej! Sundej si kalhoty. Sundej si kalhoty! Vojtěch Jestřáb Blažku neprozradil. Konec války však prožil ve věznicích gestapa. Dost! Sám později řekl, že nebylo možné vyloučit, že Blažkovo jméno při nějakých výsleších nepadne. Všechny romantické legendy o hermeticky uzavřených ústech hrdinných vlastenců byly v té době v podstatě překonány praxí. A obecně se předpokládalo, že z každého dostanou něco, kdežto ze zbabělce všechno. Situace se změnila 24. února 1945, kdy byl ve Skaličce zatčen odbojář Milan Genzerek, velitel 3. československé úderné roty generála Luži. On byl nelidsky stýrán kriminálním komisařem Lajškem a přes systém spojek se podařilo příslušníkům gestapa dostat až k inženýru Vladimíru Tišnovskému. Ten byl zatčen v Husovicích u tabákové režie 13. března 1945. Vladimír Tišnovský se ocitl na dně svých sil a uzavřel s komisařem Mondorfem, který ho vyslýchal, určitou dohodu. Řekl, že když vydá gestapu atentátníky a navede je na stopu, takže příslušníci gestapa zajistí, aby všichni jeho kolegové a příslušníci brněnského předvoje přežili. Kriminální rada Kozlovsky pojal vyšetření případu jako věc své osobní cti. A protože se obával, že by Blažka při zatýkání neváhal použít zbraň, zosnoval velmi krutou lest, do níž nedobrovolně zasvětil pod pohrůžkou likvidace jeho rodiny Blažkova švagra. Ten musel 22. března 1945 vylákat neozbrojeného Blažku na místo, kde mohl být bez většího odporu zatčen. Po dopravení atentátníka na řídící úřadovnu požádal kriminální rada Kozlovsky berlínskou centrálu o provedení zostřeného výslechu. K němuž byl souhlas samozřejmě udělen. Amen. Vladimír Blažka. Geborn. 12. prosince 1920. Vo? Olešnice na Moravě. Gema. Téhož dne dopoledne gestapo zatklo také Aloise Bauera. Na kriminálního radu Kozlovského čekali zavření v celách nejen oba atentátníci, ale také jejich velitel, architekt Tišnovský, který Kozlovskému k zatčení obou statečných mladíků svými informacemi výrazně napomohl. Komisaře Mondorfa. Hned. Kozlovský je člověk, který se vyžíval zejména v psychologických metodách, takže on prostě uměl z těch odbojářů vytáhnout to, co potřeboval, aspoň podle těch svědectví, co i ostatní gestapáci o něm poskytli, anebo i lidi, co mu prošli rukama nedobrovolně z těch řad českých odbojářů, tak to víme, že on uměl velice dovedně kombinovat metody toho psychologického nátlaku i s nátlakem fyzickým, on si taky rád praštil, pro ránu určitě nešel daleko, ale spíš mu byly vlastnější takové ty rafinovanější metody. Máte Mondorfe. Nesu vám fotografie, pane kriminální rado. Marxističtí studenti. Odbojáři. Dokonce si nechával říkat Sherlock Kozlovský. Dokonce, když se mu něco nepovedlo, byl snad prý agresivní, napadal osobně své spolupracovníky.
Oba atentátníci byli podrobeni neobyčejně brutálním výslechům, které trvaly dlouho do noci. Co víš o vraždě Haupttenführera? My jsme ho nechtěli zabít. Mirek se bránil, my ho chtěli jenom odzbrojit. Příslušníci gestapa se během výslechů střídali a popíjeli koňak. Přičemž v oddělené místnosti byl souběžně vyslýchán také architekt Tišnovský. Lžeš! My víme, že jste byli organizovaní! Nelžu. My jsme se jen bránili. Lžeš! Kdo vám dal rozkaz té vraždě? Jména! Nikdo. Mirek střílel sám. Jména! Proč vlastně August Gelzer zemřel? Blažka s Bauerem nejprve vypověděli, že jednali na vlastní pěst a měli v úmyslu Gelzera pouze odzbrojit. Ten prý začal neočekávaně vytahovat zbraň a musel být proto v sebeobraně zastřelen. Tato verze atentátu zůstává jedním z možných vysvětlení i dnes. Víme všechno! Jste členové ilegální skupiny! Předvoj. Koho jste chtěli zabít? Tak já vám to teda řeknu. Zabili jsme velitele gestapa. Velitele gestapa? Pomstili jsme své kamarády. Kozlovsky však Bauerově výpovědi o odzbrojení Gelzera nevěřil a zaměřil se na Blažkovu verzi událostí. Jak totiž po válce vypověděli bývalí příslušníci gestapa, měl být skutečným cílem atentátu přímo sám kriminální rada Otto Kozlovsky, který právem platil za postrach protinacistického odboje a byl hnutím odporu mylně považován za velitele brněnského gestapa. Oba atentátníci prý věřili, že jejich akce byla úspěšná a nebezpečný protivník byl skutečně zlikvidován. Osobně se domnívám, že případ vyšetřovali jako vraždu nepříliš významného personálního a účetního referenta. Ovšem Vladimír Tišnovský při jednom z výslechů kriminálnímu radovi Kozlovskému vyzradil, že cílem atentátu měl být on. Rada Kozlovský pochopitelně začal zuřit, protože si vůbec nedokázal představit, že něco takového by se ještě na jaře roku 1945 mohlo stát. Kozlovský se na tuto verzi natolik pevně upnul, že už s ním nebyla žádná rozumná řeč. A já jsem přesvědčen, že ať je pravda, kde je, ta kriminální rada Kozlovský o útoku na svoji osobu ani v nejmenším nepochyboval, ať už tedy z organizace atentátu podezíral kohokoliv. Na vyšetření případu měl navíc zájem státní ministr a po protektorovi druhý nejvýše postavený nacista v zemi, Karl Hermann Frank. K.H. Frank trvá na veřejné popravě obou atentátníků na místě, kde se ten čin odehrál, ale sám Kozlovský mu vymlouvá, že to není možný, že prostě teď už v uvozovkách Rusy jsou za dveřmi, obyvatelstvo se může zbouřit, tak rozhodně jako mu navrhne, že budou popraveni v uzavřeném prostoru v koncových kolejí. Karl Hermann Frank se prý velmi rozhořil a nařídil okamžitou likvidaci Blažky a Bauera právě v rámci takzvaného Sonderbehandlung, je tedy zrychleného řízení. By tady měli být. No konečně! Blažka a Bauer. Postupně obešel několik přítomných příslušníků gestapa, podal jim svoji služební zbraň a řekl, vykonejte popravu. Je doloženo protokolárně, že vrchní kriminální tajemník Leopold Eibl sám osobně odmítl tuto popravu udělat. Řekl, že to neudělá, že už je konec války, že se bojí a má strach. Já to dělat nebudu. Teď už ne. Vělče! Mirku, já mám strach. Lojzo, buď statečný, oni se nás bojí! Thank you.
Ať žije republika! Domnívám se, že se jednalo o akt msty, že on tedy opravdu se těm odbojářům chtěl pomstit. Jejich smrt zapadá vlastně do té poslední vlny exekucí, kdy nacisté takto bez soudu v rámci zvláštního zacházení popravovali partizány, jejich pomocníky. Bylo popraveno minimálně 120 odbojářů a mezi nimi tedy 14. dubna 45 i Alois Bauer s Vladimírem Blaškou. Do osvobození Brna Rudou armádou v tu dobu zbývaly necelé 2 týdny. Po válce vyšly najevo další skutečnosti, které způsobily, že atentát upadl na dlouhá léta do zapomnění. Tady si odložte. Dáte si cigaretu. S radostí, děkuji. Rodiče Vladimíra Blašky měli zájem na zjištění pravdy o smrti jejich jediného syna. Posaďte se. Případ se tak dostal k vyšetřovatelům Státní bezpečnosti a k výslechu byl pozván také architekt Tišnovský. Tak bylo proti vám vzneseno závažné obvinění. Měl jste udat gestapu 2 odbojáře a skončilo to jejich smrtí. Co mi k tomu řeknete? Pane strážmistře. Vrchní strážmistr. Dobře. Ta situace byla poněkud složitější, než si jste evidentně schopen uvědomit. Situace byla složitá. Já jsem byl vyslýchán a mučen gestapem. Byl jsem král. Mučen gestapem. Musel jsem poskytnout aspoň nějaké informace. Svým přístupem jsem zachránil celé zemské vedení komunistické strany. Vladimír Tišnovský byl obviněn a poté i obžalován podle paragrafu 7 třetího odstavce velkého retribučního dekretu o potrestání nacistických zločinců zrádcových pomáhačů. Přestože před soudem zaznělo, že byl bit a týrán až poté, co vyzradil gestapu jména obou atentátníků a že do té doby měl s gestapem poměrně nadstandardní vztahy a že se dokonce podílel na zatčení svých kolegů z předvoje, byl osvobozen, protože on sám vehementně trval na tom, že byl na gestapu týrán. Samozřejmě to nebylo možné ani vyvrátit, ani potvrdit. Proces proběhl na podzim roku 1946 a pro Vladimíra Tišnovského, který si musel prožít svoje, konec konců mu šlo o život jak na gestapu, tak i před mimořádným lidovým soudem, protože hrozilo, že bude popraven, tedy za to, že zneužil své pravomoci velitele, tak ten osvobozující rozsudek musel představovat obrovskou úlevu. Potom, když začíná vyšetřování těch gestapáků, tak tady je asi dobře rozlišovat 2 fáze. První 1945 a 48, kdy funguje retriboční soudnictví. Ti gestapáci jsou stavěni před mimořádné lidové soudy. Jeden z nich fungoval i v Brně, který odsoudil zhruba 140 gestapáků, z toho 43 k smrti a 15 na doživotí. Takže ty tresty byly skutečně tvrdé. Kozlovský udělal jednu velkou chybu, jemu se totiž podařilo z Brna utéct, odjel do Bavorska, ale tam vystupoval pod svým vlastním jménem. Takže nakonec americká vojenská policie ho v září 1946 vypátrala, byl tam vyslýchán, ty protokoly se dochovaly, no a v lednu 1947 ho tedy předali do Československa. No,
Vězeň číslo 53, bývalý kriminální rada Otto Kozlovský. Jak kriminální rada, jak? Člověče, vy jste vrah? Vy jste nacista, sednout! Co vám to říká? Probojová skupina Předvoj, to poznává. Tedy přiznáváte dvojnásobnou vraždu? Ano. Ten proces proběhl až 3. května 1947, den předtím, než končily vlastně ty retribuční soudy. Čili tady je zjevná uspěchanost. On sice celkem 120-stránkový protokol namluvil, ale to je takový klasický příklad toho, jak hodně říct a neříct vlastně nic. Dopustil se ve službách a v zájmu Německa. Zločinu vraždy. Když se Kozlovský dostal do rukou Československé státní bezpečnosti, nemohl čekat milost. Znal totiž skutečnosti, které by mohly nejednou zpochybnit vedoucí úlohu komunistického odboje během druhé světové války. K popravě Blažky a Bauera se Kozlovský bez okolků přiznal a dokonce uvedl, že ji provedl raději osobně, než aby tímto skutkem zatížil své podřízené. Byla to jediná exekuce, kterou během své kariéry vykonal. Na začátku května 1947 ho mimořádný lidový soud odsoudil k trestu smrti. Jako všem nastává samozřejmě ta éra po únoru 1948 a bohužel bezpečnostní složky komunistického Československa často s těmi vězněnými gestapáky spolupracují. Co se týká brněnských gestapáků, tak STB rozjela v roce 1954 akci zvanou Rekonstrukce, kdy ona začala vyslýchat vězněné příslušníky gestapa, co ještě byli v té době v československých věznicích, tahala z nich informace o různých zájmových lidech, aby získala nějaké kompromitující materiály na ty lidi a potom je donutila ke spolupráci. To je taková smutná kapitola, že vlastně ty politické cíle byly důležitější než ty zločiny, co ty lidi napáchali. To se pravděpodobně stalo i s několika osobami z pozadí atentátu, z nichž některé patřily k bývalým čelním vedoucím Předvoje. Kdyby Vladimír Tišnovský oba atentátníky gestapu nevydal nebo případně s nimi zemřel, opravdu by komunistický režim měl v rukou jedinečnou propagandistickou možnost vytvořit legendy a mohl by si, pokud opět mohu použít srovnání s Heydrichem, vytvořit svůj vlastní atentát, který se odehrál v režii komunistické strany, což by bylo zcela jedinečné. Osud tomu nepřál, atentát musel být vymazán z dějin, protože komunistický aparát se nemohl smířit tedy se zradou komunisty obrového velitele. Skutečně neuvěřitelná se zdá být dnes ta past, do které jsme cizí i vlastní vinou spadli v únoru 1948. Velkou část národa omámil rajský plyn politické lehkomyslnosti a naivity. Napsal otevřeně Vojtěch Jestřáb. Bezprostředně po válce se nepodařilo zjistit, jak u Heydricha, tak i u Gelcera, kdo v pozadí akcí na jejich likvidaci skutečně stál. Od pražského atentátu v květnu 1942 se distancovali jak prezident Beneš, tak i generál František Moravec. A naprosto stejná situace nastala i v Brně. K brněnské akci se nikdo z velitelů Předvoje nikdy oficiálně nepřihlásil. U obou vykonaných atentátů však zůstává společný jeden motiv. Pomsta za nevinné oběti nacistického režimu a za popravené odbojáře. Já se osobně domnívám, že kluci nebyli žádní kovbojové, kteří by si šli zastřelit důstojníka SS na vlastní pěst.
Domnívám se, že dostali od odbojové skupiny rozkaz a skutečně vykonali atentát. Nebylo to tedy vražda, jak říkalo gestapo. Můj názor je, že se jednalo skutečně o atentát. A je pravděpodobné, a vypovídali to i po válce odbojáři, že již v roce 1945 kolovali mezi odbojáři fotografie příslušníků SS a gestapa, kteří měli být zlikvidováni. Hände hoch! August! Was ist denn los? Was ist... Hilfe! Zřejmě se již nikdy nedozvíme, zda byla akce hrou zpravodajských služeb, pokusem vrcholných činitelů odboje o narušení struktury gestapa, či zda oba mladíci skutečně vykonali odvážný čin na vlastní pěst. Jedno je však jisté. Jejich mimořádné hrdinství i nejvyšší položená oběť už by neměly být znovu zapomenuty. Jdeš do toho se mnou? Samolitr.